Dámy a pánové, chlapci a děvčátka, i ode mne krásný dobrý večer. Myslím, že bychom si teď mohli zaspívat. Ano, rozcvičení už jste, že? Tak se ještě rozespíváme a nebude to píseň ledajaká. Já už jsem, jak jistě víte, notně vylítaná Dakota. A jako taková jsem dneska měla na výběr. Říkala jsem si, jediná žena za celý večer, že bych to tady mohla genderově vyrovnat. A já se na to vykašlu. Opravdu. Jo, já myslím, že teď, co máme za sebou 28. říjen a před sebou výročí 17. listopadu, tak jsou tady opravdu důležitější věci. Už můj outfit napovídá, o co asi půjde. Pokud nejste oslíkové, ovšem žádní, tak, což vy zajisté nejste, protože jste mohli dneska dřepit u televize, viď? No, já jsem se nedávno zamyslela, to se mi stává často, zejména ráno na toaletě, že když je ten mozek na té alfavlně. A protože jsem zároveň talentovaná, mám například maturitu z hudební výchovy, tak mi to zamyšlení šlo i s hudbou, víte? To se často stává takto. A říkala jsem si v těch tónech, tam, jak se mi tam honili v hlavě, co nám Čechům a Moravanům potažmo nejvíce chybí. Je to hodně opravdu, na co jsem přišla, ale úplně nejvíc se domnívám, že nám chybí národní sebevědomí. Už to ticho, jeden jediný člověk, to je dost málo, viď? Jinak vy většinou nevíte, co to ani je, jo? To je taková ta hrdost na to, když třeba jste na dovolené, jo, a někdo se vás zeptá, a odkud jste, tak vy řeknete, a tady to začíná, kde, odkud vlastně, že jo? Z Česka, nebo z Čechoslovakia, nebo jo, nebo co vlastně, jo? Prej jsme Česko teď, já jsem nezastihla nějaké referendum, prostě najednou jsme Česko, co ty Moraváci, chudáci? Rozumíte mi, jo? Kde oni se tam někde v mezeří, jo? Takže už to začíná. A teď se ten cizinec koukne, že jo, vy tam začnete mektat něco, no, ze střední Evropy, no, jako z Evropy jsme to, víte, že jo? No, podívá se, jak jste oblečený a říká si, aha, Albánci. Možná Rumunsko, jo? No, protože my to nemáme v sobě. Neříkám, aby jsme jak idioti, prosím vás, v USA někde vyvěšovali si na baráky vlajky, kdyby jsme nemuseli, my jsme museli, že dlouho, tak na to máme trošku pivku. Ale víte, takovou nějakou hrdost základní. My máme být na co hrdí. Podívejte se, my jsme toho světu tolik dali. My jsme dali světu lék na HIV, měkké kontaktní čočky, štramberské uši, jo, olomoucké tvarušky, obložený chlebíček tady, že, lahůdka a špaukrt například, takových, ba co víc, nejlepší opravdu teroristé celého světa, i ti současní, najíždějí do davu nákladákem podle naší Olgy Hebnarové, ano? No potlesk, prosím. A pořád je to málo. Protože pořád čekáme na ty sportovce, že? No. Prosím vás, nedávno proběhla tedy snaha o to prodloužit českou státní hymnu, o kterou bychom se tedy taky mimo jiné měli opřít, že? A být na ní hrdi, jo? Aby prý právě sportovci se mohli kochat na stupních vítězů v nějaký jako delší dobu. A já se ptám, kteří? Hokejisté? Nebo já nevím... Fotbalisté na posledním šampionátu prostě byli nejlépe oblečeným mužstvem, že? Ale promiňte mi, neuhráli ani hovno. Jo? Děvčata fungují. To si musíme přiznat, tady já to genderově teď tady dobře vyrovnám, vyklenu. Podívejte se, jak ty dívky se snaží, jo? Teď tamhle ta Špotáková, jak vrhá tím oštěpem. Sáblíková, ta si nechala narůst i vlasy, jo? Aby mohla reprezentovat nás jako za ženy. A ta Koukalová, Soukalová, ta blahé paměti, ta si byla schopná tou marmeládou Hamé namastit i pecku, že? Nejenom liže, jo? Ale my jsme jí to nevrátili, jo? Tak co se stalo? No, začala tančit ve Stardance a prej bude zpívat čanzony, nebo co bude dělat. No, jo, ale prostě sportovkyně v háji, že jo? Jo? Prostě to musíme sami. A já vás dnes naučím píseň. Pokud už jste se mnou zpívali, tak nevadí, o to lépe, když tady budou připraveni. Skladbu, která má název Bemen Meren, je to oratorium.
A myslím si, že tato skladba by krásně nahradila stávající hymnu, která je opravdu letitá, někdo se s ní nestotožníme, proto taky nás to prostě nebaví, že jo? Jo? Rozdělím si vás logicky na dvě skupiny, na dva sbory. Toto bude sbor český, toto bude sbor moravský, jo? Vydržte mi to, prosím vás, zase nebudu ptát, kdo je tady z Brna, bude vás tady hodně, ale někdo ty Moravany musí zpívat. A hleďte, tuhle v Ostravě taky mi dělali český sbor, akorát jeden horník mě potom poblel, ale to bylo už o pauze potom, jo? Takže se na to soustředíme, Bémen Méren, laskavé svolení divadla Sklep, ale to taky oni nevymysleli, že jo? To je známý pojem, to se docela hodí. A napadá mě jedna taková anekdota, nemáme Slováky, že? Takže buďme rádi, že máme sami sebe. Jo, ta Morava, ještě kdyby se odtrhla, panoval právě takový vtip dlouho za komunistů, kde je ta moravská hymna, no to je přece ta pauza mezi Českou a Slovenskou. No tak, aby k tomu nedocházelo, já na ně myslím. Takže, děvčata z českého sboru mají jasnou repliku Bémen a. Bémen. Ano, vysoko, pěkně, hezky, jo? Tak, děvčátka z moravského sboru logicky Méren. Prosím tě, nehýkej, máš repliku, jo? Buďte rádi, že nemusíte mít hudební sluch. A. Krásně, vidíte, silnější je to, jo? Tak si vemte příklad. A s chlapci si zase zpátky vlezeme k tomu sportu, přece jenom muži, přece jenom, co taky s váma, že, než ten sport. Abyste mi vůbec měli nějakou motivaci zaspívat, tak budeme mít Češi, pojďte. Hop, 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 kdo neskáče, není Čech. A. Výborně, slyším tam takové to a skáče, hodně tady z Plzeňska, vidíte? No já jsem z Klatov, já to poznám. Takže mi to trošku zatemní, jo? A pěkně pomaličku, ale dobře, můžeme to takto nechat. Kdybyste měli problém s tou energií, tak si vzpomeň, kolik asi Čech brával za zápas. Blahé paměti, jo? No, budeš nasranej hned. Tak. A hoši z moravského sboru logicky, baník pičo, hej, hej, hej. A. Tak se stiš. A. Skvělé, tady je ale strašná nekázeň. Hlejte, já jsem bývalá vychovatelka hoši, jo? Nechtěj, aby se mi otevřeli starý rány ze školství, opravdu. To si nikdo nepřeje tady v tom sále. Hoši, a vy mi tu píču neprotahujte. To je zase píčo, jo, to... Opravdu jste tam jako za Ostravu, tak pěkně baník pičo, pojďte ještě jednou. A. Výborně, ano? Krása. Tak, zkusíme hoši, dívky, Ačko dohromady. A. Tam s tím hopsáním chvátáš, jo, zase, jo? To, když si tamhle někde zalezeš do koupelny s něčím, tak si dělej tempo, jaký chceš. Ale tady to bude prostě podle rytmu, který ti dávám tímhle. Ale ne, já dělám srandu, jste výborný. Tak. A Méren a baník pičo, pojď. A. Skvělý, výborně, nádhera. Tak, nádhera. My to spustíme dohromady, jo? Netleskej, neblbni, soustřeďte se. Já bych teď ale ještě potřeba, já tam vyklenu samozřejmě v druhé fázi, vyklenu původní hymnu Škrou Patila, aby byla kontinuita, ale ještě pak jednu skladbu, která má pro novodobé dějiny velikou sílu, veliký význam, ano, to určitě poznáte, tu skladbu, ale vy budete zpívat svoje repliky, jo? A aby to bylo kompletní, potřebuji ještě jednoho solistu, který by nám to spojil, jo? Nemusí to být ani bariton, ani tenor, nemusí být ani ožralej.
Pojďte někdo, jeden takový šikovný nějaký kluk. Mně se líbí tady pán, pojďte vy v tom bílém tričku, pojďte mi. Máte, nemáte opravdu krásnou barvu takhle ke mně, hrajte nám to půjde, pojďte tady. Jo? No a vaším úkolem bude, jak jste možná už otušil, tedy dělat nám pana prezidenta, ano? Jo? Pana prezidenta. Nemáte s tím problém. No už se mi pěkně stavíte. To je dobře. Můžu vaše jméno? Dobrý večer, Mirku, budeme si vykat, jsme umělci, ano? Tak, pojďte ke mně takhle. Já jsem dlouho uvažovala, co dát panu prezidentovi do úst a je jediná možná replika a ta nejslavnější. A sice kunda sem, kunda tam. Ano? Mohli byste zkusit? Kunda sem, kunda tam. Výborné. Nežeňte to tak, jo? Nežeňte to tak. Řeknete to celkem třikrát. Vždycky, když vás takhle, jo, tou taktovkou poňouknu, teď to spustíme. Přátelé, tohle, co se teď naučíme, prosím, v pondělí na začátku pracovního týdne na pracovišti, kdybyste si, jo, naučte svoje kolegy. V neděli po slavnostním obědě, jo, v rodině, v rodinném kruhu, než si v hospodě, chlapi, jo, objednáte taky, jo, ať se nám to zvedá, to národní sebevědomí, uvidíte, že to pak půjde. Tak, jsme připraveni, můžete chtít brečet, je to emočně silné, opravdu. Puste to, puste slzy a nepřestávej zpívat, jo, to samý hysterický smích tady, jo, tyhle ty končiny, je už seš celá viď natěšená, jak se budeš kokrát tam zase. Dobře, ale nepřestávejte svoje repliky, ano? Tak, jsme připraveni. Já jsem tak šťastná v té velké lucerně, tohle to jsem si nikdy nemyslela. Když mi matka říkala, jak jsem blbá. A... Ať mír dál zůstává s touto krajinou. Kunda sem, kunda tam. Vždyť to je ta krásná země, země Česká. Kunda sem, kunda tam. Domov můj. Kunda sem, kunda tam. Děkuju. Děkuju našemu solistovi. Děkuji vám všem. Děkuji. A zvládli jste to krásně. Jenom mi dovolte ještě poznámku. Věřte, že v tomto bordelu žijete tady a teď všichni, i vy, kteří jste z nějakého důvodu nespívali. Děkuji vám.